Dobrý večer, vážení přátelé, návštěvníci divadla Ponec. Good evening, dear friends and visitors to Ponec Theatre. Dovolte, abych vás tady přivítal na večeru, který je závěrečný večerem Bernard Summer School 2013. I would like to welcome you all to the final evening of the Bernard Summer School 2013. Děkuji za úvodní číslo lektorům letní školy. I would like to thank the summer school tutors for the opening number. A jak vidíte, tak už to první číslo je příslibem toho, že i ten další program bude takzvaně stát za to. And as you've already seen, the first number, the evening looks very promising. Moje oblíbená formulace na začátku Ponce vždycky je, díval jsem se dneska do kulturního programu, ale neviděl jsem tam nic lepšího než tento večerní program tady v Ponci. I usually like to say at the beginning of this show, I looked into the cultural section of the newspapers today, but I didn't see such a good show as this one listed anywhere else. Nebudeme zdržovat večer více. Já vám hned uvedu další číslo, kterým je třída, respektive lekce Andreje Mikulky, jeho žáků, který předvedou tanec v měkkých botách. So we won't keep you any longer from seeing more of this evening. And the first dancing number of the classes will be a class of Andrej Mikulka, who will show you a soft shoe choreography. Takže to byla první choreografie, takzvaně žákovská. So this was the first pupil's choreography. Na letní školu se hlásí také tací, kteří chtějí vůbec tím irským tancem začít.
There are also such people coming to the summer school who've never danced before and want to start learning Irish dancing. A tyhle ty úplné začátečníky na letos na letní škole vedla Markéta Utišilová. The complete beginners class was led by Markéta Utišilová this year. A jim bude patřit vlastně další číslo tohoto večera. And they have the floor just now. Takže to byli úplní začátečníci, kteří vám předvedli choreografii, jejich základem byl Ceilí tanec Therísa. So these were the complete beginners whose choreography also included one of the traditional Ceilí dances, the Therísa. Pro mě je sympatický na tom, že mezi těmi tanečníky byli minimálně dva muzikanti, kteří už na letní škole se učili na hudební nástroje, respektive ten jeden je naprosto výkonný muzikant, kterýho možná někteří znáte ze skupiny, která doprovází se irské tanečníky jiné. What I like about that is that at least two of these beginning dancers were actually also musicians who have been to the summer schools before. One of them is actually an active member of a band which often plays for Irish dancing. A tak by to mělo být, kdo hraje, tak by měl samozřejmě také umět, nebo měl by znát, jak ten tanec probíhá, aby lépe dokázal doprovázet. And that's how it should be. It's good for musicians to know what the dances are like and how they work. Další číslo bude patřit lekcím, které byly vlastně které jsme začali v programu uvádět před rokem. A sice to jde o Ceilí classes. The next show will be presented by the Ceilí class, which began at the summer school last year. A letos si skupina, kterou vedla právě tady Káťa, která je vedle mě, a pak Anička Ward, tak si připravila jako první tanec ukázat 16 hand reel. To znamená, jak napovídá ta číslovka, tak se jedná o 16 tanečníků.
The first dance shown by this class, which was led by Anna Ward and Katka Báňová, the 16-hand drill, obviously a dance for 16 dancers. No a letos jsme ještě posílili jednu věc, využíváme hudbu, živou hudbu k doprovodu, takže tenhle ten 16-hand reel bude doprovázet zase skupina hudebníků, kteří se učili na letní škole na hudební Já ten program vidím tady spíš poprvé, všech, jak se mi to dostalo, takže ještě jináč. Já bych možná rád představil skupinu, kterou jste si sem pozvali, nebo muzikanty, který jsme sem pozvali z Irska. So, as it is becoming more and more traditional at the summer school, some of the dances are accompanied by live music, and at this point we would like to use the occasion to introduce our musical guests from Ireland. Jsou to absolventi Liberecké univerzity, ale samozřejmě velmi schopní muzikanti, kteří irskou hudbu dělají velmi dlouho. They're the graduates of music at the University of Limerick, but other than that, obviously they've been practicing Irish music for a long time. Máme tamhle po levé straně, bohužel jsme nezajistili úplně světelný efekt, světelný paprsek na ně. They're seated right here, on your right, unfortunately not blinded by lights, so otherwise you could see them better. Takže ten, který... Já si jen dovolím představit, na box bude hrát. I would like to introduce them first of all, so the box will be in the hands of... M.Swayne. Uprostřed na flétnou. In the middle you see the flute and the whistles in the hands of E.Seery. A na kytaru, případně na banjo, tam bude hrát. And guitar and banjo will be played by John Byrne. Takže ty také budou doprovázet následující číslo Ceilí tanců 16-hand reel. So they will be accompanying the 16-hand reel, obviously the dance for the most dancers from the book. Thank you.
takže takovýhle počet tanečníků se málo by sejde a 16 hand tables rozhodně není v těch tanců, který se vidí moc často. Obviously, it is not as easy for 16 people to come together who know this dance. Therefore, the 16 hand reel cannot be seen just any day. Já se osobně, když pominu, že jsem to viděl někdy na videu, tak teď to vidím, myslím, po druhý v životě, tedy ten 16 hand reel. Apart from seeing it somewhere on a video some time ago, I think this was the second time in my life that I actually saw the 16 hand reel myself. Já ještě než uvedu druhé číslo, protože teď tady mám takovou poznámku, že musím trošku mluvit, protože se tanečník se musí začít převléct nebo přezout. Since the dancers are now changing their clothes and shoes and costumes and everything, so we're told to be speaking a bit longer than now. Tak bych rád připomněl to, že jsme tady v Ponci letos po desáté. I would like to mention that this year it's actually the second, the 10th year that we are having this performance here in Ponec Theatre. My jsme v roce 2003 se rozhodli, že dáme letníško takový důstojnější konec a rozhodli jsme se, že uspořádáme představení výlele Ponec, ale dobro se to rýmuje hezky. So in 2003 we decided to give a nice decent ending to the summer school's efforts, and that's why we decided that a theatre performance was due. No, protože se nám tam zde líbilo, tak jsme pokračovali v dalším roce, v dalším, a dneska jsme tady po desátý. Kdyby mi někdo podezříval, že neumím počítat, když jsme začali 2003 do 2013, tak jenom podotknu, že v 2010. Protože v roce 2010 jsme byli čirou náhodou tady v kulturním centru Bubenská, takže ten jeden... Vltavská, pardon, ale to Bubenská. Takže teď je to vlastně 11. rok od té doby, ale zde jsme byli jen 10krát. So in case you were wondering that I cannot count to 10, it was because in 2010 we were actually at a different venue in a different cultural center. But now here we are for the 10th time. No a já doufám, že pokročilo oblékání, přezouvání. Já bych uvedl teda další číslo, bude to stepové číslo lekcí, které nastavil Andrej Mikulka. Viděli jste jeho tady tancovat, takže určitě své žáky naučil něco zajímavého a parádního. Now we're going to see another number by the class of Andrej Mikulka. You could have seen Andrej dancing here a while ago, so undoubtedly they're going to show you something very interesting that he's taught them. A jenom technická poznámka, připraví se irština. And then you'll see the Irish class after that. Máme ještě mluvit, nebo už jste připravené? Dobrý. Thank you.
Další číslo, které jsme uvedli v technické poznámce, je irský jazyk. The next performance will be by the Irish class. Zhruba od roku 2007 v podstatě se ta letní škola věnuje kompletně irské tradiční kultuře, která zahrnuje vlastně i irštinu. Since 2007, the summer school has also been including classes of the Irish language. A díky spolupráci s Radvanem Markusem, který učí irštinu na Karlově univerzitě a Olomoucké univerzitě, máme tady vlastně kvalitního lektora. And thanks to Radvan Markus, who teaches Irish at the Charles University in Prague and Palacký University in Olomouc, we have a quality teacher we can use for the summer school. A navíc ještě v něm snoubí to, že je vlastně muzikant a irský muzikant. On top of everything, he's also a very gifted musician playing Irish music. Přiznám se, že vždycky toto číslo je pro mě nejméně srozumitelné. I have to admit that the Irish class performance is always the one that I can understand the least. Takže irština. Okay, the Irish class. Já to možná doplním za irskou třídu. Původní plán Radvanův byl předvést píseň o tom, která krásná mladá žena chtivá peněz si vezme starého dětka a doufá, že brzy umře. The initial plan that Radvan had was for us to do a song about a beautiful young woman who wants to be rich and therefore she decides to marry an old man and she's hoping that he will die soon. Z nějakého důvodu, vzhledem ke složení třídy, se nám to tak trošku feministicky překlopilo, nicméně, jak se ukázalo, život je takový, že obsahuje i příběhy přesně v opačném gardu. However, due to the composition of the class, or who knows what, the idea got sort of flipped onto the other side. However, life is such that it contains stories even of the opposite kind. Z toho důvodu nakonec nespíváme píseň o dětkovi, ale o bábě. Nicméně průběh je téměř podobný. So in the end we're not singing a song about an old man, but about an old woman. The story is however almost the same. So, an karchanarget. She do a moy, she do a moy, she do a moy, Kalikanarigan. She do a moy, while it's for his credit, she goes to your one, she's Kanigan. She do a moy, she do a moy, she do a moy, she do a moy, Kalikanarigan. She do a moy, she do a moy, she do a moy, Kalikanarigan. She do a moy, while it's for his credit, she goes to your one, she's Kanigan. She do a moy, she do a moy, Kalikanarigan. She do a moy, while it is more, is quick, she goes to your body, can shot again. Got it, the boss,
Shinu amoy, walish moris, paraxigos, dear boring again. Shinu amoy, walish moris, paraxigos, dear boring again. Takže i takto se dá pojmout irština. Nejlepší se samozřejmě učí v písničkách a to právě nám předvedli svěřenci Radvana Markuse. So the lessons of Irish can have many forms and learning Irish, learning the language through songs is one of the best possibilities. So that's what you've seen in the class of Radvan Markus. No a já povolám na pódium další třídu, kterou vedla Tereza Loužecká-Bachová. Now we're going to see another dancing class led by Tereza Loužecká-Bachová. Její tanečníci si připravila pro své tanečníky, takhle bych řekl, z choreografii, která má a capella, to znamená, že se hraje bez doprovodu hudebního a bude to zřejmě ve stepkách, nemýlím se. And you're going to see an a capella hard to choreography. Takže předáváme pódium. Má doprava, může být pěkná otrava.
Řekl bych, že ta druhá zastávka byla velice pěkná. I really liked the second stop, don't you think? Takže to byla a kapela nebo choreografie a kapely, která byla pojmuta jako městská hromadná doprava. So this was an a cappella choreography depicting the public transport. Já už jsem tady připravil další choreografie, kterou si pro nás připravili tanečníci, kteří chodili do lekcí Ceilí. Another choreography by the Ceilí class is just being prepared now. Ty už se tady jednou viděli, tentokrát to bude jiný tanec, je to takzvaný forehand reel. A já, protože potřebujeme zase po tomto tanci trochu času, tak si nechám bližší informace o tom tanci až po tomto tanci, až se provede. So, what you're going to see is going to be a forehand reel and we'll tell you more about it just afterwards. A jinak samozřejmě o hudební doprovod se postarají, a tady už jsem se nebudu mýlit, účastníci letní školy z hudebních kurzů. And this time the musical accompaniment will be provided by the pupils of the summer school. Takže vyklízíme pole. Tady to žije.
tenhle ten tanec byl velice speciální a pro tuhle tu příležitost bych tady pozvala ráda speciálně hosta. John, can you please come with us? This dance is very special and we have a very special guest to introduce this dance to you. So you've told us many interesting things about it. Can you tell us how old it is and what happened just now? Well, in many ways, we have just seen history, and really you've caused me to be very emotional. That was a forehand dance, forehand reel. Now, there are many versions of forehand reels. In the book, we have one version, so everybody knows the version in the dance books. Teďka jste byli svědky docela historického okamžiku. Viděli jste forehand reel. Forehand reelu existovalo mnoho verzí, nicméně v knize 30 irských ceilí tanců je obsažen jenom jeden jediný. But in 1900, members of the London Gaelic League came to the south of Ireland to Wexford. V roce 1900 přijeli členové Gaelic League, Galské ligy z Londýna do Wexfordu na soutěž. And there they saw this forehand reel called the Castlebridge because it was performed by the people from Castlebridge. Viděli tam tenhle ten forehand reel, který se jmenuje Castlebridge forehand reel, tancovali ho lidé z vesnice Castlebridge. So they published it in a book in 1902. Tenhle tanec byl popsán a potom vydán ve sbírce tanců v roce 1902. I have never ever seen it been performed in my life. It was performed in Australia, but as far as I know, never in Ireland until we started it the day before yesterday. Nikdy jsem ho neviděl vlastně zatančený v životě. Tancoval jsem ještě do 50. let v Austrálii, ale pokud vím, tak až do předvčerejška, když jsme s ním tady začali, tak v Irsku se už od té doby do toho od roku 1902 netančil. So we have saved for posterity, hopefully, the Castlebridge forehand reel from 1902. And we've redesignated it in a way, Castle Bridge for the Prague Castle and the Karl of the Fifth Bridge. Takže tady jsme viděli tímto oživený Castlebridge forehand reel. Do jisté míry bychom ho mohli přejmenovat na reel od Pražského hradu a Karlova mostu. Now when you come to Ireland, you must teach the Irish how to perform the Castlebridge forehand reel. Thank you kindly. Takže až přijde to Irska, můžete tam v Irsku naučit. Míle mahadu. Thank you, John. My samozřejmě děkujeme Johnovi, že nás tenhle ten tanec naučil. We thank you, John, for teaching us this dance. Tak nevím přesně, jestli to takhle vypadalo před 111 lety na irském venkově, jak to nám to tady předvili tanečníci. Well, I don't know if that's what Irish countryside looked like 100 years ago, as the Irish ceilí dancers showed us. Už jsem jen čekal, jestli se ten pojčí nebude předávat mezi těma čtyřicema. I was only waiting for the bottle of pachín being passed around among the dancers. Tak a vrátíme se ke střízlivému tanci zase. But going back to some serious dancing now. A já bych zase rád uvedl tanečníky, kteří tady dneska ještě až tak moc nebyli. Je to kurz Terezy Bernardové. Now I would like to introduce another dancing class. We haven't seen these dancers yet tonight. They are the class led by Tereza Bernardová. Or as they say in Ireland, Therísa Bernardóva. Jdem domů. Let's go home. Thank you.
Já myslím, že teď jenom krátce dáme prostor našim hudebním hostům, takže předáváme mikrofony našim hudebníkům z Irska. At this point, the whole floor belongs to our Irish musicians, our guests. Good evening, everyone. Mark Swayne on button accordion is going to play two reels, accompanied by John Byrne on guitar. He's going to play the Bunker Hill and Ormond Sound on the accordion. I'm going to try a couple of tunes on the whistle this time, two hornpipes. The first one I composed myself, called the Dairy Hornpipe, in honor of the milking parlor on my farm back home in Ireland. So there you go. And the second one is called the Belfast Hornpipe. So I'll give these a go. Thank you.
Nebojte, ještě je uslyšíte, nebojte. Don't worry, you're going to hear these guys again. A hned u dalšího čísla, který bude, my na parket pozveme Šánosový kurz Geralda Butlera. And that will be right in the next number, which will be performed by the Shanos class led by Gerard Butler. A ty budou tancovat v jigovém a v reelovém rytmu. You are going to see a jig and a reel. Thank you.
Původně letní škole, která se zabývala jenom irskými tanci, jsme přidali hudební sekci v roce 2005. To the originally dancing summer school, we added some music classes in 2005. V té době na tu první letní školu tam bylo asi 18 nebo 20 muzikantů. There were around 18 to 20 musicians the first year present. No, když se ohlédnu teď, tak mám pocit, že jich je tady takových možná 50, 55. Looking behind me now, I can see or guess around 50 to 55 of them.
My jsme začínali původně se čtyřmi nástroji. Originally we started with only four instruments. A pak průběžně se různě obměňovali, no nicméně ty čtyři původní víceméně zůstávají, jsou takovou stálicí. They were gradually sometimes changing, but the four are still present, always. A pro mě je příjemné zjištění, že tanečníci se chodí učit hrát na hudební nástroje, tak jak je to, nebo tak, jak se na to zvyklí, zejména Syrska, kde skutečně každý tanečník ještě je schopen zpívat, je schopen hrát na nějaký nástroj, nebo na dva, nebo i na tři. A to se mi líbí, že by se třeba mohlo ujmout i zde. And this is what's happening is here as well, where musicians are attending the summer school to learn to play an instrument or two or three, or they're learning to dance as well. So I'm glad that this thing is spreading. Já bych ještě rád zmínil jednu věc. Harfy, které jsou pro mě takový nejdůležitější nástroj, jsou tady druhým rokem. I would like to mention another thing. The harps, who are probably the most Irish of all instruments, have been taught here at the summer school for the second year now. Jedna z těch harfenistek je zajímavá tím, že začala před 5 dny hrát na tu harfu. One of the harp players is interesting because she only started playing the harp 5 days ago. Ona hraje už oběma rukama. And now she can already play with both hands. Ale tím nechci vzbudit dojem, že harfa je snadný nástroj. However, I don't want to suggest that it is that easy to actually play the harp. Já jsem moc rád, že tento nástroj se tady drží, že ty lidi tady jsou a že chtějí hrát, protože tento nástroj je zajímavý z mnoha hledisek právě v té irské tradiční hudbě. And I'm very pleased that the harp lessons have caught on and that the musicians are interested and they're here because the harp is certainly or it has a very important place in Irish music. Ta kompozice hudby, která teď propukne, tak já se přiznám, že nevím, jak bude vypadat, neslyšel jsem ji a jsem sám na ní zvědav. I'm very wondering what am I going to hear myself in a moment because I haven't heard their rehearsal, so we'll see what sort of compositions they will put together. Je plně v režii muzikantů. It's been fully prepared by the musicians. A já jim proto uvolňuji prostor. And therefore we'll give them the floor.
Thank you.
McDonald brothers from Ballet Nafad were doing very
Já bych rád poděkoval našim hudebníkům a jejich lektorům za výborný hudební vstup. I would like to thank our musicians and their tutors for their excellent playing. A já bych využil tento krátký čas, než se uklidí židle a nástroje, k představení dalšího našeho hosta. And I would like to take this opportunity and use this time to introduce another special guest of ours. Naše pozvání k tomuto večeru přijal zástupce velvyslankyně Irské republiky v České republice. Our invitation to this evening was also accepted by a representative of the ambassador of Ireland to the Czech Republic. Je to Tomáš Beliu. It's Tomáš Beliu. Welcome. Já bych ho poprosil o krátkou řeč. And then I'd like to ask him for a few words. Okay. Well, don't go away too far. It's an absolute pleasure to be here tonight. Jsem strašně rád, že tady dneska večer můžu být. Same as last year. Many thanks for giving me the invitation. Stejně tak jako loni, děkuji moc krát za pozvání. Unfortunately, the ambassador couldn't come, but again this year I feel as though I've got the better deal. Bohužel paní velvyslankyně se nemohla zúčastnit, ale stejně jako loni mám pocit, že tím líp pro mě. And I feel that this year was extra special because I've never seen the Castle Bridge set before. Is that what it's called, John? Yes. Yep. Well, I actually feel quite privileged for that. I must say if I ever write a memoir, that's going to be in it. Yeah. A cítím se o to víc privilegovaný, že jsem měl možnost také zase, nebo ne zase, ale naživo vidět Castle Bridge forehand reel, protože skutečně se od roku 1902 nikde netančil. But Václav, you've always been there for the embassy and we're delighted to be associated with this event. It's not really the embassy that does this, it's just we're delighted to be here, but it's really you and you've done an awful lot for Irish culture in the Czech Republic. Jsme velice rádi jako ambasáda, že můžeme s Vaškem Bernardem spolupracovat a že můžeme podpořit tuhletu akci, protože díky Vaškovi tady tahleta akce může probíhat a dělá strašně moc pro irskou kulturu v České republice. No, it's true. And I'd like to congratulate you and your team. Everybody who's here tonight, it's an absolute delight and it's a pleasure to see you. Chtěl bych proto Vaškovi pogratulovat a všem ostatním, celému týmu, který letní školu dělá, protože je to skutečně moc příjemné to tady dnes vidět. And I think it's true that there's not one person here tonight who wasn't tapping their feet or clicking their hands. A jsem si jistý, že tady není dneska večer nikdo, kdo by si aspoň chvíli neklepal nohou nebo neluskal prsty. Which is an achievement in itself. So again, congratulations. Což je taky velký výkon, takže děkujeme moc krát. And I hope that we will be able to continue cooperation into the future. A doufám, že budeme moc takhle spolupracovat i do budoucna. Even if we can't get the chieftains, I know it's your wish. I když se nám třeba nepodaří sem získat jako hosty the chieftains, i když si to Vašek přeje. Okay. Já děkuju Tomasovi za příjemně znějící slova. Thank you, Thomas, for your nice words. You're welcome. A my jsme samozřejmě nemluvili, protože my se s Tomasem vidíme na různých akcích, které pořádá irská ambasáda, a my jsme samozřejmě nemluvili jenom o chieftains. We meet with Thomas at various events organized by the Irish Embassy, and of course we haven't only spoken about the chieftains. Ale Tomas před časem slíbil, že by přišel do našich kurzů se učit irský tanec a neměl za sebou až tak tolik whisky. But I remember a certain other time when Thomas actually promised to start attending some of our classes and he hadn't had that much whisky in him at that point, as I recall. Bohužel mu to nevyšlo letos. So he must have been really busy though this year. I was. To jsem byl. Unfortunately, I really did want to come. I really, ale skutečně really genuinely jsem chtěl začít chodit do kurzu. But unfortunately, business took over. Ale práce mě přemohla. But I can, I have a few steps, you know. Ale pár kroků zvládnu. Lessons.
Ale pár ještě dalších lekcí bych potřeboval. Myslím, že by pro některé školy bylo velkou ctí, kdyby měli takového privilegovaného žáka. I think it would be quite an honor for a school such as this to have such a privileged pupil, actually. I'd be honored to attend. Thank you. Bylo by mi ctí se zúčastnit. Thank you, Tomáš. Mr. Thomas Bellew, the Irish Embassy. A my tady předáme parket těm nejpokročilejším tanečníkům step dancingu. And now we'll go off and leave the floor to the most advanced dancers of the summer school. A ti se vzdělávali těch 6 dní pod Ronanem McCormackem. They were taught these past 6 days by Ronan McCormack. Takže a cappella reel. An a cappella reel by the advanced class. No a po tomto dramatickém vystoupení stepařů se obrátíme k takovým těm poetičtějším múzám. So after this dramatic performance by the harp show dancers, we are going to turn to the outside and see or hear something more poetic. Tuším, že od roku asi 2008 nebo 2009 jsme zařadili do programu letní školy také Shanos singing. Since about 2008 or 9 we have included Shano singing classes at the summer school. Přiznám se, že pro mě bylo inspirací koncert, který tady uspořádal Radvan Markus se svými kolegy a se svou irskou kolegyní, která vyučovala irštinu na filozofické fakultě. I have to admit that at that time I was inspired by a concert that I attended. It was organized here in Prague by Radvan Markus and his Irish colleague who was teaching Irish at the Charles University at that time. A když jsem cítil, že by o takový zpěv tady byl zájem, tak jsme tento
kurz nebo tuto lekce zorganizovali a pozvali jsme učitelku přímo z Connemary, který je nebo což je oblast, které je tento zpěv nejvlastnější. And when I saw that there was actually interest in this style of singing, we have decided to put these lessons on and invited a teacher directly from Connemara, which is where this style of singing is most popular and most rooted. A od té doby tedy Shano singing je součástí programu letní školy. So since then we've had Shano singing also a part of the summer school. Takže zpěváci, kde jste? So, singers? The floor is yours.
Takže za ty andělské hlasy strašně moc děkujeme, protože bylo to nádherné. Thank you for these beautiful angelic voices. A teď půjdeme do dalšího překvapení. And now we're in for another surprise. Pozveme na parket dva Iry. We'll invite two Irishmen to take the floor. A přiznám se, že ten jeden, takhle, oba dva mě nějakým způsobem udivují. And both of them make me wonder. A ten, který mám na mysli, a což brzy poznáte, mě překvapuje tím, jak dokáže ve svém věku bezvadně tancovat. One of them makes me wonder and stand in awe because of his dancing abilities due to his age, you're going to see. Já bych sem pozval rád Johna a
Ronana. Therefore, please welcome John and Ronan. A můžeme se těšit na bezvadnou taneční exhibici. And you can certainly look forward to something extraordinary. Thank you indeed. Just a few words I would like to say background. My first performance was in Prague, Czechoslovakia, as it was then, in 1967, almost 50 years ago. Moje první vystoupení v České republice nebo v Československu, jak to tenkrát bylo, proběhlo v roce 1967. I know you say that's not possible. He only looks about 52. Je mi jasné, že si říkáte, že to není možné, teď vypadá tak na 52. A to bylo tak před 50 lety, že? But in 1967, historical time in your country, my dance group with musicians, bagpipes, harpists, baurons, accordion, and I think I mentioned harpists twice. Tin whistle, etc. I think it was probably, and I say qualifying it, probably the first taste that Czechoslovakia had of Irish culture. Možná si myslíte, že to není možné, ale právě v té době, jak víte, byla to velice zajímavá doba tady v téhle zemi, tak moje folklorní skupina navštívila Československo. Měli jsme sebou tanečníky a muzikanty, dudáka, harfenistku, hráče na bouron, na flétny, na akordeon a podobně. A měli jsme tady vlastně vystoupení. And I thank Václav sincerely for inviting me back, and he has arranged that I go and revisit parts of Czechoslovakia that we performed in almost 50 years ago. Takže já moc děkuji Vaškovi za pozvání do této země a díky němu se můžu těšit na návrat na některá z těch míst, která jsme při našem vystupování v Československu navštívili. Okay. They say about music, the older the fiddle, the sweeter the tune. O hudbě se říká, že čím starší housle, tím krásnější melodie. They say about dancers, God help them. O tanečnících se říká, no pán Bůh jim pomož. So what we are going to do, Ron and myself, totally unrehearsed, we've never danced before. I judged him in Brent when he was this high. S Ronanem tady teďka něco zatančíme, ještě jsme spolu netančili. Já jsem ho akorát porodcoval při nějaké soutěži, když byl asi takhle malej. Okay. In 1967, two items that particularly attracted attention. One was the harp and the Shandos kind of singing with the harp. V roce 1967 během těch našich vystoupení si největší popularitu u publika získaly dvě věci. Jednak hra na harfu a Shandos singing s harfou. And the other was the hornpipe dance, because it was possibly the first exposure of the percussive nature of our hornpipe dancing. A druhá věc byl hornpipe, tanec, který tím vlastně možná poprvé uvedl právě tu úderovou techniku našeho lidového tance. The hornpipe has evolved and changed, and this is what we hope to portray, what the hornpipe was like nearly 100 years ago up to the present day. I tanec hornpipe se nějakým způsobem vyvíjel a od popis právě tohohle vývoje se teď pokusíme od doby zhruba před 100 lety až do dneška. So my first dance, I'm going to dance only a small bit, a tiny, tiny bit. Já zatancuji jenom maličký kousek. The first step I will do is called Galvin's Pride of Cork. Galvin,
the name of the dance master. První krok, který předvedu, je z tance Gallivan's Pride of Cork od tanečního mistra Gallivana. And the dancing was in a very tight space. Preferably, sometimes they danced on the top of a barrel. And if you bring me a barrel of porter, I will try to do it again. Tehdy se tancovalo na velice malém prostoru, mnohdy to byla pouze rozloha soudku s pivem a když mi donesete nějaký soudek s pivem, já vám to s radostí zopakuji. You'll excuse me why I set the time because we're dancing at different speeds. Okay. Tancujeme v různých rychlostech, takže teďka si to ujasníme s hudebníky. Thank you indeed. I'm very proud of my age. I'm 74 and I don't look a bit over 60, but my knees feel and my ankles about 110. Děkuji vám moc krát. Jsem velice hrdý na svůj věk. Je mi 74, ale moje kolena si možná myslí, že jim tak 60, zatímco kotníky tak asi 110. So that style was knees close and a tight space. Tenhle ten styl byl na malém prostoru s koleny blízko sebe. The next style was performed by me when we were dancing in Czechoslovakia in 1967. You can Google it if you want more. It's on YouTube if you Google my name if you want more, but at the moment I'm only going to do this much. Další kousek, který ukážu, je právě z těch 60. let, z toho, co jsme tady tančili v roce 67. Pokud byste chtěli vidět víc, tak si to můžete možná vygooglit na internetu, něco tam asi je, ale teď ukážu jenom maličký kousek. Thank you most sincerely. And just before Ronan takes the floor and shows me up completely, we just noticed that the shoes have changed. In my time, it was ordinary leather shoes, your walking out shoes. Now we have the fiberglass tips, the development in the shoes. And Ronan's style will be much more traveling, much more elevation. And much more beats to the bar of music. Takže ještě než předám slovo nebo parket Ronanovi, který mě tady úplně znemožní, tak jenom řekli ještě něco k tomu historickému vývoji. Možná jste si všimli, že máme i jiné boty. Za mých časů se tancovalo v úplně běžných botách s koženou podrážkou, v kterých se i chodilo. Teďka už jsou samozřejmě stepky s těmi pryskyřicovými nálitky. No a pohyb, ten už je úplně jiný. Do prostoru, nahoru, do výšky a tak dále. A těch úderů do hudby je o hodně víc. Okay, take the floor, Ronan.
Rua. Thank you. Ronan might do an encore, but don't ask me. By the way of introduction, I am honored to have Rua playing for us tonight, because the history that I learned about my dancing, the first steps, etc., I learned most of my history from a very famous dance master in Cork who taught my mother. Takže možná Ronan ještě něco přidá, ale to musíte potom dát najevo jemu. Každopádně ještě, abych představil někoho dalšího důležitého, jsem velice rád a poctěn, že pro nás dneska tady večer hraje Rua, protože vzhledem k historii, k tomu, co jsem se naučil, mé první kroky irského tance a většina veškeré té historie irského tance, kterou se zabývám, tu jsem se naučil od velice známého tanečního mistra, který žil v Korku. That man was Cormac O'Keefe and he was Rua's great grandfather. Jmenoval se Cormac O'Keefe a byl to pradědeček právě od Rua. And just finally, I also had the pleasure of lecturing to her father when I was lecturing in marine biology. So my connection is very great. A nejenom, že Cormac O'Keefe učil jako taneční mistr moji maminku, ale aby těch souvislostí bylo ještě víc, tak já jsem potom zase naopak přednášel jejímu tatínkovi, který byl mým studentem v biologii mořských rostlin. Tak já děkuji Johnovi za malý exkurs do historie irského tance a thank you John for a small excursion into the history of Irish dancing. A potvrzení toho, že si vybíráme dobré lektory. And you're certainly a proof that we're choosing very good teachers, all of them here. Letní škola se chlubí tím, že děláme všechny irské taneční nebo všechny tradiční irské taneční styly. Our summer school can boast the fact that we are offering classes in all traditional Irish forms of dancing. Takže nyní zbývá prostor pro set dancing. Therefore now there is a time that remains for set dancing. A setaři se vzdělávali pod vedením Geralda Butlera a set dancing class was led by Gerard Butler. Předvedou nám teď balivorný jig set, respektive třetí a pátou figuru z tohohle toho setu. They're going to show us the third and the fifth figures from the balivorný jig set. A druhou figuru z Rinkinstown setu. And the second figure from the Rinkinstown set. Setaři, come in. The set dancers, floor is yours. Right.
Takže vyjasněme si program ještě. Takže znova povoláme na pódiu, teda na stage naše zpěvačky Shanosu. So this is the second occasion for Shanos singers. Please come to the dance floor. Předáme i mikrofony. We'll pass them the floor. We are missing two singers. Hello. I asked her name, no Katlein on Rigvaniha. Ahasin sang out who a royal mockery. My heart it will break if you don't come along with me. Slan nagus banacht le boy raven teal. Kalin bagog me hochian der na farige. A tog you gok nath da me tozak muhi. I being so early o she shubek nach talon. That made my own parents and me disagree. A hushle sister, no nish no fet amalam. I'll tell you a story about little Cree. That I'm a young man who is totally in love with you. Surely my heart is from roguery free. Mushiko, you bold rock, sure you wanting to flatter me. Bar heiner on life, nohra heiner on grief. I've neither wheat, potatoes, or anything. No view and fluid lepa for her winsum he. Cano me te hagas glazit in hagisha. Gun English gotten in ashen tartir. So powder your hair love and come away along with me. Slan hagas panach le buire fontil. There's an alehouse nearby, his bay might go mining on. If you're satisfied, a royal mockery. Early next morning, we'll send for a clergyman. Bay might neck angle, then gun is done till. Bay might have all on that for his son target. Then we will take the road home. Speed. When the reckoning is played, who cares for the landlady? Slonegis banoch le boi revanti. Yep.
Ani jsem si neuvědomil, jak moje banjo, který jsem půjčil Johnovi, jak pěkně hraje. I had no idea my banjo that I lent to John played so nicely. Až na něj budu hrát já, tak takhle to neuslyšíte. It won't be as nice when I hold it in my hands. Nicméně přejdeme od hudby hrané k hudbě opět zpívané. Já bych sem rád pozval Moru Breed. So now we're going to hear some more songs again, and I would like to invite Mara Breed to come to the stage. Já se omlouvám, že vám ji nepředstavím v jejím irském jméně, protože to je pro mě nevyslovitelné. I apologize for not inviting her to the stage with her full Irish name because it's quite unpronounceable for me. Ale Maura Breed pochází z Karny v Connemara. Maura Breed comes from Carna in Connemara. A tam je obvyklé jméno, jako u nás Novák, tak tam je obvyklé jméno Malkerin. And just as we have a typical Czech surname of Novák, over there it's Malkerin. Takže Maura se příjmení jmenuje Malkerin v anglické verzi tedy. So in the English version it's Malkerin. In the Irish version it's much more beautiful and much more complicated. Neříkám nesmysly? Or am I not saying nonsense? Tak to jsem rád. So takže Maura Breed. Maura Breed, Newell Caroline. E.Seery tog ni wala stu tog mochri krotze khair tu anna khan wash tri khair tog mochri pana kei ta farang rale tei dan hyun Is good oak to bar brachter, er he dead ilmas fear. Neil near beches all, non yalla hosky and a tall, no blob on an arny of a set and drain. Shoot Marvin's Mograsa, needs real Sheila Hallacht. Bailey Malana Hallacht, Nagnar Nari of Queen. Is Buachelt as Og May, Tatriach on Mofosta. Is ni born what bomba marwima mavian ahashla is a story din rai is be room sa kander nach te duna er war hin grim schlief Is tarshach es bronach, acham shen donach. Mahatam maham, smegas nil gotrum, smegau akar morin, min mograse galan. Sinnish eg farad posta is ganni velam. Gramahagi. Takže přátelé, blížíme se pomalu do finále. So, dear friends, we're coming to a close of this evening. Nejprve bude tento parket patřit lektorům letní školy. But first of all, this floor is going to be ruled by the summer school tutors. A úplně poslední číslo
jak se sluší a patří na správnej bál, bude patřit vám všem. And the very last number will be all yours as it fits for a proper ball or a proper event. Protože vás sem pozvu na St. Bernard Waltz. Because you'll be all invited to enjoy St. Bernard's Waltz. Já bych rád poděkoval vám v publiku, kteří jste přišli na dnešní večer. I would like to thank you all in the audience for coming and attending this evening. Rád bych poděkoval všem našim hostům, kteří zde přijeli z daleké země, irské tedy. I would like to thank all our guests who've waged the journey and come here from afar, nejen from Ireland. Nejen tedy muzikanti, ale samozřejmě to patří lektorům a Johnovi. Not just the musicians, but all our tutors and John Cullinane. A samozřejmě Tomasovi. And Mr. Thomas Bellew from not so far away. Taky přijel z daleka. Rád bych poděkoval všem účastníkům letní školy za výbornou atmosféru. I would like to thank all the participants of the summer school for a wonderful atmosphere. Učitelům za výborné lekce, které doufám všechny posouvají, ať už hudební, zpěvecké, taneční a irštinářské stránce. I would like to thank all tutors because I'm sure the content of their lessons has help the pupils to advance in their singing, dancing or speaking. No a já doufám, že do roka a bez pár dnů se zase sejdeme v Praze na další takovéto příležitost setkat se s irskou kulturou. And I hope that in a little bit less than a year's time we're going to meet again here in Prague for this intensive time of enjoying Irish culture. Bernard Summer School v roce 2014, pokud se nestane něco nepředvídaného, se bude konat od 16. do 22. srpna. Unless something unexpected happens, Bernard Summer School 2014 is scheduled for the 16th to the 22nd of August. Já vám děkuju a loučím se s vámi. Thank you very much and slána vale. Thank you.
Ready? One, two, one. Ready? Very fast. Okay, one, two, one, two, three. Takže já poprosím závěrečný číslo San Bernard Walls, muziku. Jinak pánů je tady nedostatek, dám je tady hodně. Myslím si, že hudebníci byste neměli nechat jen tak tady sedět. To jako by nebylo pěkné. So now this is an opportunity for all of you to try out and enjoy St. Bernard's Waltz. Come to the floor. The gentlemen have the advantage of choosing from plenty of ladies.